Cena Zlínského kraje byla odstartována, takže 7 startujících v tomto dostihu. Na dostihové dráze tempa dostihu se ujímá Lady Morandi z vnějšku. Loriano jde rychle dopředu a Cenzana na bariéře v tuto chvíli na druhém místě, Lady Morandi třetí. Nelson Rack je na čtvrté pozici, v tuto chvíli se dostává mírně na úroveň druhého koně. V té druhé polovině koní potom následuje Rulanda, Celacanto a Gordana. V tuto chvíli se tempo po startu mírně sklidnilo na vedoucí pozici Loriano dnes s dvojnásobnou vítězkou Sofí Kvízovou, na druhé pozici Cvála Nelson Rack s žákyní Natálií Flenerovou, následuje Cenzana, Lady Morandi, Rulanda, Celacanto a Gordana. Gordana v tuto chvíli na předposlední pozici, těsně za Rulandou, na vedoucích pozicích zatím nic nového na první pozici a na bariéře vnitřní Cvála Loriano, ve druhé stopě potom Nelson Rack, následuje Cenzana a Lady Morandi s odstupem za vedoucí čtveřicí, s odstupem zhruba 5-6 délek, potom dvojice Rulanda a Gordana, daleko, daleko vzadu potom je Celacanto. Koně máme v oblouku před cílovou rovinou, za malý okamžik uvidíme koně v cílové rovince. Na první pozici Loriano, při bariéře Cenzana, z vnějšku Nelson Rack, Lady Morandi se snaží ještě zlepšit ze čtvrté pozice a úplně z vnějšku Gordana, necelých 300 metrů do cíle, stále Loriano a z vnějšku ale útočí Lady Morandi. Bude to Loriano nebo Lady Morandi, Cenzana třetí a vypadá to, že Loriano se Sofií Kvízovou zvítězí dnes po třetí, Sofie Kvízová v cíli první, dále potom Lady Morandi a Cenzana, na dalších pozicích Gordana a Nelson Rack. Dostih ještě dokončili Rulanda a Celacanto. Tak to byl závěrečný dostih, cena Zlínského kraje, rovina čtvrté kategorie na 1800 metrů. A i v tomto dostihu zvítězila Sofie Kvízová v sedle, tentokrát Loriana, tříletého bílého valacha ze stáje Aga Vlachovice, trenérem je Radek Holčák. Takže dnes hat-trick pro dvojici Radek Holčák, Sofie Kvízová a vítězství pro tři jejich stáje, tři majitele, KK Metalexová společnost Aga Vlachovice a R+B Topičovi. Na druhém a třetím místě se umístili koně z dostihové stáje Kompresory Kopřiva, Lady Morandi a Cenzana, tedy trojka a dvojka, následováni Gordanou s číslem 1 a s číslem 7 to byl Nelson Rack, který proběhl cílem na páté pozici. Samozřejmě i tento doběh musí schválit dostihová komise a jezdci se musí odvážit. Po schválení doběhu budou předány čestné ceny v prostoru cíle. My máme čas opět na dvě, možná i tři písničky. Thank you.